Dobry wieczór, witam wszystkich na dzisiejszej konferencji prasowej po emocjonującym meczu. Ja tylko dodam, że dzisiaj na trybunach zasiadło 1750 osób. Jako pierwszego o komentarz do meczu proszę trenera Jastrzębia i Źreznara. No mi się to hodnoti strasznie ciężko, bo gra się, gra się na góry. a myśmy przestrzegali 40 48-24, prylitercy do końca 15-4, ale bohużel nie neumíme, neumíme dát góly z vyložených šancí do prázdné brány a Krakow má natolik zkušené hráče, že jsme dostali jedno do šance prostě ten gól dá. My jsme se raději připravovali, upozorovali hráče, že umí dávat góly z podbrankových situací a my jsme dostali všech pět gólů, všech pět gólů pod brankou, kdyby volný hráč, kdy po dorážce, po odraženém končku vlastně dával skoro do prázdné brány. Jo, takže je těžko, těžko o tom něco, něco vykládat, něco říkat. Akorát mi mrzí to, že tutaj v Polsku na výjazdách není, není to jak u nás v Čechách, že musí dostat lítku ohledně mečů a aby jsme si mohli hned ještě jutro pokázat ten meč, pokázat ty blondy. Jo? takže ty vlastně venkovní meče, všechny, co hráme, venku, co hráme, tak vlastně nemáme, nemáme žádné, žádné ty, abychom mohli těm hráčům pokázat ty, ty blendy, co vlastně udělali. Takže to je škoda. Já už jsem na to upozorňoval oni a bohužel to se spáchlo ze stolu, ale je to k prospěchu ne nás, ka, naše, naše, naše družiny nebo Krakova nebo je to v prospěch celé, celé polské hokeje, aby ty blendy, ty mladí chlopaci se mohli vyhodnout dalších meči. Říká 48-24 cel, prohrajeme 5-4, poslední minutu půl, a půl, zastavu 4-4, jde tam pětka na řekneme si, co máme hrát a bohužel Dřevěcký zase vyskočí, jde za bránu, jde napadat, utáhne, utáhne, utáhne svoji hru, nechá volnou pravou stranu a Krakov se k nám dostal zase se pod dobice, pod tou bránou Dal rozhodující pátý vol, takže no, bohužel, byla opce většinou. nejlepší grač? Ryša Králišek. Ta první tercia, nebo ten počátek meczu v Jastřembě nás na, trošičky zaskočilo. Když jsem gadal závodníkům, že bude to agresivní meč, bude to twardy meč, ale chyba byli až tak e, připotovaní mentálně na e, tak šipkou gre, tak agresivnou gre z předtivníka, e, z, to, dužého pojedinku v jeden jeden při bandách. Uvažím, že ze strany mm, Jastřeba to byla nejlepší tercia a, a nejlepší hokej. E, já mohu z té, tercie být zadovolený tylko, že to se zakončilo 1-0. tam mohlo být, mohlo být gořej. Po pěrši pterci bylo trochu glošno v šatně. Změnili jsme styl gry. Věncej jsme jezdili šipše jsme atakovali blíže z přetivníka. Takže to byl vyrovnaný meč. Vědomo 3-1 jsme přegryvali. Vygryvali remis, třetí a terci, ale tak samo meč z jedné strany na druhou. Znovu zastavu 4-3, nepotřebná nebo blend taktičný, kdy my třimeme kronžek, můžeme spokojně zůstat v terci, próbujeme tam podání dát na następnou branku, neuda se, kontra, obránce se spůžní, karné, to tak samo by, by nemělo, nemělo být, ale Hmm, ta pionta branka, no, to štěnště, štěnště ten ťong na bránke, střelba do bitka, to se nám oplatilo a vyhráli jsme 5-4, takže já mohu být z výniku z těch punktů bardzo zadovolený. Mluvil jsem chlopakům na počátku, že každý meč bude jak decidující meč playoffu. A to se potvrdilo. A každý taky meč następný bude bardzo trudný. A my se mentálně musíme přikotovat, dlatego o to věncej se těší z toho, že ty punkty jsme zdobili, že jsme nezlubili a zdobili. Najlepší závodník Sárník. Dziękuję Renanom. Proszę o zadawanie pytań. Panie zawodnicy, mieć może w pamięci poprzedni mecz z Jaszymi w tak łatwo poszło. Skoro Pan mówi, że mentalnie było trochę nie najlepiej? To było no, za pierwszy była duża, długa przerwa. Měšence nie hokej. Uh, tylko jeden meč tam se Sanokem. Ale uh, já jsem pověděl už na počátku, já jsem mě zagralo bardzo dobře. Já uvažuji nejlepší od terciu za ostatné lata, co tu, co, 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 co trenér tam je, takže zagralo hmm. bardzo dobře. Takže to. Ty meče nebendou, že ktož tam bude vykryvat 5, 6, 7 branek v to se poprostu skončilo. Tam będą decydować indywidualne blendy, momentalna forma, brankaża, faule, tak itd., tak Jeszcze jakieś pytania? Tutaj do ekranie, że pan skomentuje to, że hokej przegrał ze skokami narciarskimi, Mówię tutaj o meczu, e, tym meczu gwiazd, który miał się rozegrać. Jeszcze, jeszcze raz, ten początek sobie nie zrozumiał? No, hokej akurat przegrał ze skokami narciarskimi, bo powiedział, że nie będzie meczu gwiazd, dlatego że Trybza Polska wybrała skoki narszarskie. Eee, pytanie takie, jak to jest komentuje skomentuje to, że to nie wpłynie w tym momencie na rozgrywki, w sensie na mecze. No, Grać praktycznie co dwa, co dwa i pół, co dni. Można było troszeczkę dzięki temu wolnemu terminowi może jakoś rozciągnąć albo zrobić kilka wygłanego. No možná, ale možná, že jeden den se to nedá zagrát, tak se to dá zagrát ten Takže já v tom nevidím problém, tam je problém chyba organizacijný, že to je nemožlivé zorganizovat. Ne? Ale je to... Jinak, dla, dla jedných družin, co budou mít formu, je to zlé, že tam bude po prostu ta přerva. Dla, dla druhých, co budou potřebovat punkty, albo budou mít kontuzie, je to dobré, po v tom týdnu vylečou kontuzie. Albo což tam ještě potrenuje. Ale škoda, že to není. No. A já myslím, že meč gvězd mohl být a nemusel být v televizi. Ale, ale, mohl se zrealizovat. To. Já uvažuji, že tam nejsou žádné vplyvy, že to pokažou v televizi, že zarobíme 2 miliony zlotých polských hokej. To, to myšle, že meč gvězd spokojně mohl být bez televize. Panie trenerze, że państwa nie interesuje estetyka, o której liczą się punkty, tak jak pan sam mówi, ale dla ludzi, a wielu ludzi przyszło, którzy nie byli nigdy na hokeju, no to wspaniałe meczu, bo był gol samobój, czy ten na 1-2, Łezłom, to był jednak samobój. potem karny, wreszcie gol z wciśniętych punktów, z 1 na 5 4 no to taki hokej to jest lepsza promocja, prawda? Nie, to był bardzo dobry hokej, to był bardzo dobry hokej, ale jak są wyrównane drużyny, powstają indywidualne blendy, to jest, to jest hokej, ja sam nie widział, albo jeden mecz w sezonie wyjdzie, że się gra bez blendu. Zawsze JSOU TY błędy. A dla kibiców na pewno to muselo být nesamovitý, nesamovité niesamowite widowisko. To se zgadzam s tym. to dla mě tak samo, bo vyhráli dla kolegi, tu, že przegrał trudno, nie? Ale dla kibiców, zgadzam se, to chyba w tym roku w tym roku taki Albo, albo, to, albo to, to możemy porównać do, do meczu sprzed XXX lat ve finále s Tychami co 4 dva boj, v 19 sekund dva gole. No. Tak. Takže mě dva kibiců, dva, dla, dla hokeja a dla super. Dla nás gory, bo máme dužo materiálu do analýzy. <laughs> <laughs> Celou noc. Jsou nějaké ptání? No, mám výhodu, že nemám plitku, tak já nemusím. Počkej, to mi se, jak, <laughs> <laughs> jak to. Vždycko, v takém rádi děkuji všem. Děkuji, za Děkuji, děkuji.